Dobré ráno. Zdravím všechny. Zdravím všechny, co se k nám přidali jako noví. Je to překvapivé, jak mě pořád píše někdo, že se přidává, tak to je skvělý. Někdo už má asi tělo krásné a cvičit nepotřebuje. A někdo má chuť se k nám přidat. Takže pro ty většinou, co jsou noví, nejlepší je během dne. A samozřejmě teď ráno začít tím, že si najdete nějaký volný roh v domě, může to být v domě, v bytě, může to být futro od dveří nebo roh zdi a postavit se asi tak na jednu délku chodidla od toho rohu a přilepit si pánevní kosti, snažit se přilepit si břicho na ten roh, roztáhnout hrudník, jako kdybyste se chtěli celý do toho rohu, jako by ho jste chtěli obejmout, ten roh. Tak, hlavu nahoru, bradu trošku zpátky, ale objímáme roh i ušima, pocitově, takže uši, hlava zpátky, krk nahoru vytáhneme, dlouhý krk, ramena dolů a malinko přilepit taky, jako by na ten roh. Roztáhnout hrudník, snažit se obejmout roh, břicho nalepit na ten roh, kosti, jako kdybyste si chtěli pánevní kosti taky, jima obejmout ten roh, půlkama zadku a kousek stojíte nohama od toho rohu. A dýcháme na pět a jsme v tomhletom prodloužení. Výborně, dobré ráno všem, co se připojují stále. Dneska budeme potřebovat židly, tak si najděte někde židly ve svém bytě, pokud možno s opěradlem dneska. A chytneme židly ze zadu a snažíme se zase břicho nalepit na to opěrátko. Držíme se a pamatujeme si ten krásný vytažený postoj rovný. Protože není důležité, jak naše tělo vypadá, ale jak ho prezentujeme svému okolí. A když chodíme s důstojným, pěkným, sebevědomým postavením, tak nám každé to kilo nějaký navíc odpustí, nebo vrásku, protože celému světu vysíláme krásným, širokým hrudníkem pozitivní úsměv a pocit, že my jsme v pořádku. Tak, jak se držíme vzadu, tak jdeme pomalinku, dolů do takového podřepka, až vás pustí kolena, běžte si kousek dál od té židle, držíme se a sjíždíme jakoby do podřepu a nahoru a s výdechem nahoru, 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 nahoru. Výborně. Tlepeme si nohy a když už se držíme takhle ze zadu, budeme zvedat kolena k břichu a uděláme 10x jednu nohu a 10x druhou nohu. Ale ty ruce máme pořád krásně, ramena dolů, hrudník se nám usmívá a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, vytřepeme a druhou nohu. A kolik zvládnete, tolik zvládnete. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Výborně. Otočíme se a pěkně si protáhneme záda. Držíme se opěradla. Oči nám směřují do podlahy. Lehonce pérujeme v lopatkách. S výdechem. Výborně. Když už jsme v tomhle postoji, tak o to opěradlo uděláme pár takových kliků. Vlastně, že nebudeme posilovat břicho, ale tady cvičí nám spíš hrudník a zádový sval. Takže 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A očistím jsme, půjdeme blíž k židli,
A budeme dozadu hmitat 10x jednou a 10x druhou. Krásně stojíme, vytažený a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Postavíme a druhou nohu. Raz, dva, tři. Je to malý pohyb, ale jde o to, že se nám vlastně krásně posílí zadek a zadní část stehna. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Výborně, a když už takhle stojíme, budeme unožovat a takhle jako kinklat, jako kyvadlo nohy. Ano? Takže raz, zase deset, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Vidíte, nepotřebujeme posilovnu, stačí nám kuchyňská židle. A dejte si místo kolem sebe, nebo v kanceláři, nebo někde, kde pracujete. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Výborně, proběhneme se. A teď si vezmeme tu židli a položíme se na ní na břicho. Tady touto částí, ano? Tak, položíme se, opřeme se rukama o zem a zvedáme jednu ruku, druhou ruku a očima se díváme do podlahy. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A když jsme na tom břiše, tak si proběhneme chodidlama. Pořádně protáhneme do špičky a ohnutí. Do špičky, ohnutí, do špičky, ohnutí. Můžete to dělat najednou, anebo levá, pravá. Ale jako kdybyste šli na špičky při baletu a pak tu nohu otočili úplně zpátky. Výborně, a teď zkusíme cvičení na stabilitu. Zkuste se udržet, zapnete si krásně tady tu bederku a zkusíme do pěti. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Výborně. Sedneme se a sedneme si na židli a zkusíme se dlaněma opřít o to sedátko a malinko se nadzvednout. Zase vlastní váha je ideální závaží. Takže ramena dozadu, chytněte se tak ve středu té židle a zvedáme malinko se na tu podložku. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A ještě jedno. Zvedneme se na rukách. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Výborně. Sedneme si dopředu na židli a pěkně se vyvěsíme až do podlahy. Zkuste se dotknout dlaněma země a pérujte. Výborně, pokud se nám nezatočila hlava, tak s ní zatočíme sami. Doleva, doprava, doleva, doprava. A poslední, že zkusíme, jak jsme předkloněni, rukama došáhnout až pod tu židli, jako kdyby nám tam něco spadlo. Takže se zapřete nohama o podlahu a zkuste rukama zajet pod tu židli. A hlava nám visí. A tam zkusíme tahat za pravou, levou, aby jsme si takhle krásně dělali trakci páteře a tahejte ramenama leva, prava, jako kdybyste chtěli každou tou rukou podat si něco jiného, co vám tam spadlo. Tak, výborně, pomalinku se vyrolujeme nahoru, posadíme se, dáme si ruce za židli. Sedneme si úplně co nejvíc k opěrátku a pěkně, pořádně si protáhneme ruce, vzadu si je chyťte, natáhněte hrudník
a budeme kopat nohama. Držte si pěkně hrudník zpříma a kopeme nohama. Výborně. A poslední dnešní cvik. Budeme stoupat na židli. Jednou nohou pětkrát, dvou nohou pětkrát. Kdo se potřebuje opřít o opěrátko, ať se drží opěrátka zdi. Kdo nepotřebuje, tak bez opěrátka dejte si ruce, kam je vám příjemný. A jdeme jednou nohou, 10krát a druhou. Takže stejnou nohou jdeme nahoru a stejnou nohou jdeme dolů. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborně. A teď druhou nohou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborně. Tak. Proběhneme se. Prorolujeme nahoru. Dolů. Vyvěsíme a běžíme vzhůru k krásnému novému dni. Toto cvičení si teď můžete opakovat čtvrtek a pátek, protože naše cvičení nebude. Já jdu za chvilku na druhou dávku očkování. Jako 60letá učitelka mám na to nárok, takže držte mi palce a budu se na vás těšit, doufám, v sobotu.